I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day. Vítám u nového Vlogtoberu a my dneska máme takový plán. Terka za chvilku přijede k nám, my se zbalíme a pojedeme s Málinkou na kontrolu kyčlí. Neskutečný, jak to uteklo, jsem vlastně s ní byla po 6 nedělí a teď jdeme na kontrolu naposledy ve 4 měsících. Myslím si teda, že bude všechno v pořádku. A potom se vydáme do Olympie, protože já potřebuji vrátit balíček z HM-ka, protože jsme tam s Terkou objednávali takový overalky, ale prostě nám vůbec neseděly ty materiály. Takže to jdem vrátit, už ho vracím asi na 150krát, protože ho zkoušel včera vracet Adam, ale paní mu řekla, že jim nefunguje takovej ten vracecí systém, tak doufám, že dneska už fungovat bude. No a Teuška má dneska svátek, mám pro ní tady takový dáreček, ale chci ho předat, až přijde Áda domů a dáme jí ho spolu. Takže na to se hrozně těším, už ho tady mám hrozně dlouho a je pro mě vždycky hrozně těžký ten dárek jí nedat hned. Ale vydržela jsem to možná měsíc, jakože docela dlouhou dobu. Tak konečně dneska přišel ten den, kdy to jako předáme. No a uvidíme teda, co všechno podniknem. Venku teda není úplně pěkný počasí, takže budeme asi dneska jenom vevnitř. Ale důležitý je zajet na tu kontrolu s Mály a potom vrátit to HM-ko a tak. Takže uvidíme, prostě vás vezmu s sebou a uvidíte, co mi zvládne. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. KG saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. Shut the lights, go infrared. Oh, we can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. To wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. KG saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Tak my už jsme, chci tam být takhle? My už jsme s Eliškou nějakou dobu Eliška si šla na hřiště společně. Byli jsme teda už na obědě v Olympii, vrátili jsme nějaký ty věci. A chtěli jsme si zajít na kávu, byli jsme teda na kávě, objednali jsme si kávu ve Starbucksu, byla drahá jako kráva, dali jsme si obyčejný cappuccino a nic hnusnějšího jsem, dámy a pánové, asi v životě nepila. Asi se mi ještě nestalo, že bych si koupila někde kávu a tu kávu nedopila nebo vyhodila, ale obě dvě jsme tu kávu
museli vylít, a, nebo vylít, vyhodit. A když pomenu to, že cappuccino bylo velikosti latte a prostě nebyla tam cítit káva, bylo tam jenom teplý mlíko, tak nechápu ten trend toho, že někdo chodí do Starbucksu, protože nic hnusnějšího. Hezký je tak možná ten kelímek. Ano, ten byl pěkný, ale to bylo asi jediné, no. Takže my jsme teď na hřišťátku a pak pojedeme domů. Put your favorite music on, all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. Oh, you don't have to wake up yet. Oh, we can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. KG saxophone. We'll order in a bunch of food. Put your favorite music on, all the way baritone. Mm-hmm. Shut the lights, go infrared. Oh. Já teda včera k svátku dostala takovýho pejska s taštičkou a kostí, protože se jí teď hrozně líbí dalmatýni. A když jsem tohle viděla na HM-ku, tak to byla prostě jasná volba, co koupíme k svátku. Je k tomu teda i ta kost. Jo, malen se to líbí, že? Už to má teda špinavý, protože si s tím hrála, měla to venku a kresla u toho křídama, jak je to trošku modrý, ale přijde mi to strašně roztomilý. A ještě dostala tričko s dalmatýnem, ale to jsem hned hodila do pračky, takže to vám ukážem příště.